Takže, ahoj ahoj, já vás všechny zdravím a tak vítám u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na nadcházející linii japonských stíhačů tanků, který se teď objevili na supertestu. Ještě tak děkuji Honzovi Zálešovi, že mě poskytl účet, na kterém teď to můžu natočit, takže díky Honzo a asi se na to rovnou vrhneme. Začneme cheatem SPG, což je úplně první stíhač, který začíná tady s tou linii, jde se na něj vlastně cheatat, tam není z čeho jiného jet. A kde asi není nějak extra co o něm říct. Je to docela pomalý, má to 13,3 koně na tunu. Když si ukážeme dělo, má prakticky stejný jako má sedmičkový německý J-Panther. Penetrace je poškozeně stejný, jen máte asi tady na chatu o jednu vteřinu a nějaký drobný nižší reload, takže z 2,2 J-Panther. A to 2,9, což je docela hezký. Co se týče pancíře, není to nic jako zásadního. Jen oproti J-Pentrovi máte třeba o 30 mm navíc na takhle hezky zepředu. Že možná něco to občas cinkne, hlavně ten mantle by mohl cinknout. A to by mohlo být takhle k cheatu asi všechno. Jako další tady máme Hori T1, což je osmičkový stíhač, na který se rovnou podíváme. HPček, tak má skoro stejný HPček jako ta sedmička, což mi u sedmičky nepřijde úplně v pohodě. Co se týče pancíře, trošku jsme si polepšili o 40 mm na předku, ale pořád to není nic extra. Tohle dejme tomu na TDčko, průměrný. Ale maskování to mě celkem překvapilo, protože to taková tak rychle, ale odporný veliký tank. Tak máte lepší maskování na místě, o to po polovinu, víc než po polovinu, než borsek. Čekám, že bude mít trošku nižší maskování. Když se podíváme na dělo, to se tady rovnou rozkliknu. Tak, průbojnost, ta je, dejme tomu, průměrná až podprůměrná na osmičku TDčko. Stejný poškození, většina TDček má 420 a 460. Ale vy máte zase 8,59 reload, takže to zase můžete na DPMku. Co se týče třeba německých TDček, já jsem to porovnal už i předtím, tak se tady J-Panther, je v desítkovém děle, sice má mnohem vyšší damage, má i vyšší pene, tak ale nabíjí díl a má to skoro o stovku vyšší DPM, což se někdy hodí. Co se týče pohyblivosti, 14,8 koně na tunu, pojede to trošičku rychleji než jezdilo či to SPG, ale pořád to není něco extra. Když koukám na Hori T2, tak to je asi ten nejhnusnější tank, který jsem kdy viděl, ale tak třeba překvapí. Co se týče APček, tak podlepšili jsme se o 400 a to je podle mě na TRčko v pohodě. Trvá tým týru. Co se týče pancíře, tak tady jsme si vůbec nepolepšili. To je, ze předu vás bude probíhat úplně každý. A to už desítky, ty vás budou párat z boku Hčkem úplně na pohodu třeba. Tohle, tady jsme si taky pohoršili proti ospičce, nevidí to, potřebujete mít asi dobrýho scouta, jinak to nevidím. Maskování, tak tady jsme si zhoršili, tohle v čem je to nejlepší? Mám být HPček, ty vole. Okay. Když jsme udělal, to by mohlo být docela v pohodě. 290 pana a 340 na goldu, není špatný na devítku. Takže 560 damage a 545 na goldu, taky není špatný. Reload 1179, dejme tomu, to by k tomu možná i mohlo sedět. 2850 jemko. Máte jste něco jako objekt 704. Dělo hratelný bude podle mě. Náměr 15 stupňů, no, sklápění 8. Ta represe nebude nějak extra. Když koukneme na motor, tak to má 12,5 koně na tunu. Ten tank prostě jezdit nebude. Je to hodně pomalý. Nebo ne hodně pomalý. Ale nebude to zrovna nejrychlejší tank. To by mohlo být asi k Hori T2 všechno. A skočíme rovnou na samotný Hori. Teďka jsme se konečně dostali k desítkovýmu Hori, který už vypadá docela slibně, teda vizuálně ne, ale když si uděláme na statistiky, respektive na podrobnosti o tanku, tak výdrž, dejme tomu takový klasický TDčko, co bych tomu řekl. Pancíř zepředu, každý vás bude párat, to je prostě papír. Ten má cenu na tom vzít vůbec ani pancíř, to je ten hovno. Z boku vás budou procházet Hčka, docela blbý. Tohle taky nic moc, je ten tank je o tom, že budete sedět někde vzadu v keři a budete střílet to, co vám budou scoutit. Náhodou
Maskování během stání na místě není špatně 64, to jsme se polepšili od devítky a osmičky. Když se koukneme na dělo, už je taková ta hezčí část toho. 310 penetrace na základní munici a 380 na prémiový. Mimochodem, desítkový hory má jako prémium munici APčka, jako základní taky APčka. Původně bylo zamýšlený, že APčka budou něco jako USU-100Y, že budou mít nižší pene a vyšší damage, ale nakonec to je tak, že budou mít vyšší damage, vyšší pene. My jsme se na to koukli pořádně. Tak, poškození 560, to je pěkný, je to jako ty devítky. 545, hele, poškození nám zůstalo. Ale reload time se nám trošku zlepšil, si ovteřinu a fous. A díky tomu teď jsem tak má poškození za minutu 3325, což už není vůbec špatný podle mě. Kvůli sklápění a náměru, jako náměr 14 stupňů, dělo nedáte pořádně nahoru a nedáte ho vůbec dolů. Teď to bude, já na to budu hodně brečet, já nevím hrát tanky bez deprese. Budu docela kentus. Co ještě přijde v 6.9, tak to bude legendární kamufláž na hory, která tady teda ještě není. A kde pak tady mám? Tady ještě boostery nejsou, ale budu předělávat jejich design. Tiger 2, kde ho máme? Tiger 2 konečně dostane svoji legendární kamufláž. Když jsem koukal na VG stream, tak byla třeba mrtě hezká. Já vám všem děkuju za sledování, děkuju všem, co hodili like, děkuju. Hodí koment, jestli mě neodebíráš, budu rád, když tam hodíš pěr a zvoneček a u dalšího videa, novostreamu se s vámi loučím. Takže čus.